Partička, no je to druhé zastavení tohoto roku. Ano, jsme plní sil, entuziasmu. To tady dále. Dátore, co to je partička? Je to sestupení mladých voličů, ekvilibristů, eskamotérů, no mladých, no. Herců, talentovaných, kouzelníků a vůbec vlastně herců, ale pozor, především improvizátorů. Pořád partička je čistě improvizační věc, chlapci nevědí, jaké hry se budou hrát, co jsem si nachystal tam do toho sešitu, teďka jsem to čerstvě zapsal, aby jsem na to nezapomněl. Přátelé, jedna z důležitých věcí bude to, že budeme spolupracovat a tím si dokážeme, že jde o improvizaci. To znamená, že já vás budu vyzývat, třeba když budeme hledat třeba nějaké prostředí, kde se nějaká hra odehrává, takže se zeptám, kde se to má odehrávat, a vy řeknete na záchytné entomologické stanici, nebo ve věznici. Podobace. Na Marzu. To je výrobně špenátu. To je výrobně špenátu, to určitě. To je tak vole jenom na Slovensku. Tak, tato. Všechno víme, všechno je připraveno, myslím, že můžeme začít. Přichází přátelé. Igor Škola, začne na Marzučka. Ano, jsou oni chlapci jako Soušek Věd, připravení podat ten nejlepší výkon, nevíme. Tak, ale na to, jako první hru si dáme několik slov. Když myslíš si, kde si v Blansku se hlavně drobí? Jako lidský stát. Ze základní školou. Nejde. Přátelé, první hra se jmenuje několik slov. Této hře společně vy a já vytvoříme situaci a chlapci mají za úkol se pohybovat v té situaci, ale jenom s tím takovým malým takovým problémem, že má každý k dispozici omezený počet slov. 5, 3, 2 a 1. Cože? Co se stalo? Nedáme klasání. Dáme. Takže teďka se pojíme, co to bude za situaci, pojďme. Je dobré, aby to byla nějaká dramatická situace. Dost dramatické, máme porod, jedna možnost, ještě něco takového. Pohře, taky dobrý. Korunovační klenoty, to si hloupeš. Hloupeš korunovační klenotů, možnost. Kdože? Odemykání korunovační klenotů, jo, taky. Tak jde ten správný klíč. Ale zaplať vám, že tady pan je, že ten Drahoš má šanci. Tak je třeba 7 asi, že jo? Tak ještě nějaký nápad? Záchytka. Záchytka, jasně. Musíte smrknout do toho. Tady víš, tady volila, kam se volí jiné. Ale že to potom samé. Je tam porod, pohřeb, porovnáčí kvenoty. Porod, pohřeb, porovnáčí. Tak, ještě nějaký brilantní, nečekaný nápad? Volební místnost. Obřízka. Ty velký kretany kvůli tomuhle si trénoval, že jo? On se na to drží hubu a pak se dal. On byl nechto mě zrájelec. Obřízka, tak je dobře. Brilantní nápad. Dobře, a vy jste říkal Tukan? Klokan. Klokan? Ne, to musí být, my potřebujeme... Situace, ne? Erekce. Já mám tak ráda, pane, jsem ženej. Erekce! Bacha, to kamaráde. Dobrý je ta situace, já nevím, přepadení, potápění se lodí. Něco jako by vletadle, rozumíte, nějaká takováhle věc. Výlet autobusem. Už je možná až moc dramatický. Něco pijem mě, bylo hodnější. Můžem to hrát, ale budu zády. A budeš mít jedno slovo, neteče. A to budeš předem, ale to vypadá, že jsi zády. Takže pojďme. Vy majte lidi se říkat, mám to volat na samé živnosti. Vážně. Tak pojďme. Myslíš, že budu mít nějakou kavárnu?
Tak teď, jak to co řekne... Na tom despermatu, já vím, ona si sebe dělá prdel, pak se hrál v té píčovině, ty vole. Já jste si tam, ty vole, leštili šašky, ty vole, se tam, ty vole, to smrl ten, ty vole. Tak posledujeme, ty vole, vole. Ještě taky hrát, vy nemůžete. No, ty vole, ani, ty vole, něco do svědčí s nějakým druhým, ty vole. A tohle bylo, bylo si to domů, ty vole. To já byste možná se bavit, ale to nevadí. Ale tak kdo teď řekne jakoukoliv situaci, tak ta to bude. Vražda. Vražda. Tam zaběhlo, teda proběhlo. Vražda. A kde to tak uděláme, co? Nějaký posledíčko na zemi. Vesel, Spínálo. Jako na to asi někde vráhne. Já bych ve vesnití lidi nevražil patříko. Musíš dalšího vrtulat. Ale se tam znám šaštěji, jestli se volet na brtá. Asi dostanu tohle detektivu a mi řekni třeba. Třeba za tři roky, ty vole. Jím, jako teleporta. Už bude třeba 2300. Takže vražda, máme vraždu. S nějakým vyšetřování tam uděláme, ano. Bude tam tak vyšetřovatel. A kde? Kde? To jo, to je už jedno. Ale kde? Kde to uděláme? Dobře, a něco mezi hradem a Čurko je pod záchodem. V sauně, výborně, vražda v sauně. Je to vražda v sauně. Je tam saunář, nebo saunářka. Je to v sauně, takže asi měla být to vyslečená trošku, jo? V sauně. Říkej mi to, já myslím, že už to jsou inspirovat. Ne, tak jako nemusí být. Už jsem oblečená. Takže údržba v sauně. Dobře, údržba v sauně. Já jsem pár divným, že plavím saku a s kloboukem. Dobře. Ne v divným, vole, to jsem maturoval, to je moje saku. Jsem pár maturní saku a s kloboukem. Takže tam bude. Tak já maturé, jsem detektiv, nebo detektiv. Detektiv, podezřelý. Dobře, údržba, taky podezřelý asi. Já jsem asi ta holka, že čurám ty kamínka. A saunařka. Výborně, teď kdo má kolik slov? To znamená, detektiv by měl být, nebo ještě třeba tomu, já tomu dáme pět. Pět slov detektiv. Udržbář? Tři, jasný. Tři staček? Tak jo, takže tři. Saunařka. Dvě. Dvě, dobrý. Udržbář pět. A nebo? Pět a jedno? Ty jsi se přišel vysaunovat. Jo, to se podařilo. Uvidím, podařilo. Tak jo, takže takhle to mám rozhozeno, přátelé. Začíná nám hra, která se jmenuje několik slov. Saunová vražda. Je průsen. Je? Slyšel jsem, že... Co? Slyšel jsem, že... Co? Někoho zabili. Macháčková Marie. Tady. A. Jo. Držela. Zavolám policii. Počkejte tady a nikam nechoďte. Aha, pět máš, víš? Tam se musí to být. Ano, mám pět slov. Víš? Jo. Hlavně volej. Haló? Dovolal jsem se policajtu? Kapitán Jiří Mrak. Těší mě, já jsem Mirek. Kde bydlíte, Mirku? Bydlím v Počernicích. Vedle tunelu. Panečku, to pěkně. Ale... Provozuju saunu. A špatný popis situace. Proč voláš, Mirku? Protože v sauně je mrtvola. Ty krávo, Mirku. Mohl byste přijet obhlídnout situaci? Zajisté, velmi rád. Moc krát vám děkuju. Pane kapitáne. Kurva, nekochtej! Naschledanou, Mirku.
Nashledanou, těším se, že brzo přijedete. Tak, teď jsem mu volal. Dobrý. Jedou? Jedou, bude tady podle mě hned. Hele, ověř si to. Myslíš, že mu mám zavolat? Volej, teď jsem volal. Tak, dobře. Haló? Vezme ten telefon někdo? Tak, nikdo to nebere. Vole, tak voláš mě. Tak to polož, ne? Hned. Pardon, sorry. To je vedro, co? Lidi. No, zavrám. No. Kde je? Já jsem zapomněl, jak jsem vedru. Já jsem zapomněl, jak jsem... Já jméno. Brák. A už jsem si vzpomněl, brák. A... Jsem Jiří Brák. Jak? Zlatálo. Dvě jenom. Dobrý den, pane. Dobrý. I vám přeji. My jsme spolu mluvili telefonicky. Aha, takže tak. Přesně tak. Já jsem... Věk? Předpokládám, že jsem jmenuji Mirek. Pokud vám to nevadí, Mirek. Máme problém. Ale. Zde, co mě, byla nalezena mrtvola. Jak se to stalo? To nevíme, proto vás voláme. Aha, tak to... Mluvte. Potřebuju... Vzpomeňte si, chlapem. Tomu. Tak to ne. Proč? Protože... To pan kapitán musí vyšetřit. Přesně proto... Asi tajemství. Tajemství? Mám... Tuhle berli. Jo. Mohl byste mi ji půjčit? Proč ne, chlape? Děkuju. Pěkně se s ní chodí. Tak. Jsi šikovnej. Bomba. Ha? To by mohl být vražený nástroj, ty vole. Ne. Myslím, že mi to začíná zapalovat. Začíná to mě? Zapalovat? Já jsem policajt. Já jsem jenom pouhý saunař. A vy co? Ajťák. Tak, ajťák říkáš? Jo. Jitka. Jiří Mrak, detektiv. Kde je mrtvola? Kurva, tady. Ještě je pevnit. Zaunuje se. Mám to jít vypnout teď? Jak? Co to vy? Tak, já to vypnu. Proflík? Dobrý. Sorry, opačně. Hej, vy. Myslím, že vám chtěl pohrožit. Jako říct ty. Oleg. Ty. Olegu. No. Jak je? Fajn. Proč asi je? Co? Nevím, Olegu, teď. Co? Jsem detektiv, Olegu. Vím? Mám jenom tři. Co? Slova, vole, Olegu. A? Takhle vyšetřím tu... Bobro! Díky, vracím. Budete chtít jít do sauny? Ještě teď nevím.
On co tady? Jde! Ha! Olek je... bystrej. Dík! Máš na rukou. Co? Krev pole Olegu. Ne, ne, ne! Jo, jo, jo. A jo? Jsi vrah Olegu? Nejsem! Tak dobře. Můžu? Nemůžeš. Aha. Tak co? Chci... Bude. Chci... Čura? Tomu! Tam vedle hned. Tomu! Co doma? Tady je fajn. Jak pro koho? Pro tam toho ušta. To je muž? Já nevím, ještě jsem nekoukal. Tak se nebude. Dobře, prknu se dovnitř. Klid, já. Proč kadí zde? Tak se konečně pobavíte. Pošleme, rozdávám. Igora a Bouše, oba dva. A my tady společně vymyslíme každému jednu osobu, osobnost. A oni mají za úkol při vzájemném dialogu přijít na to, co jsou zač. Tak už rozdávám, kdyby někdo chtěl jít s nimi, přesvědčit se, že neslyší. Může jít, klidně, ne, pojďte, nebojte se. Ne. Samozřejmě, můžete si dám si pohrát maličko. Já s tebou samozřejmě. Já to na pediatrii asi. Výborně. Tak. Skvělý, tak a my už tady společně vymyslíme, kdo bude jaká osobnost. Tak, teďka čekám na vaše nápady. Jo a Málka. Mary Poppins. Gagarin, Maxi Bezvík. Robin Hood. Robin Hood je dobrý, jo. Zeman. Král. Dobře, král nebo co? Zeman, Kohár Zeman, dobrý. Ještě něco dál tam máte? Robin Hood tam je teda. Jako by jedna možnost. Robin Hood je dobrý. Jasně, pojďte ještě dál, povídejte. Albus Brumbal. Albus se jmenuje Brumbal. Já mi včera koukal na televizi. Byl včera, jo. Ono by tam, myslím, že by se měl toho Robinu Hoodovi najít něco trošku jako... Něco hodně jinýho, jako by. No. Probím to spíš něco jako by konkrétní osoba, aby jsme věděli. Tomáš Rosice. Zlatovláska. Putin, Lákozník, Kouzelník, Pokuston. Victoria Beckham, není špatná. Robin Hood, Victoria Beckham a ten Rosický taky nebyl špatný. No. Tak zatím tady můžeme už ten popsaný. Jo, hodě. Robin Hood, k němu teda? Tak co se tím jsem hrál, možná jsem jednou hrál, ale když už jsem Robina Hooda, tak bych jsem musel nabrat proti němu Kajínek, ale... Co? Už jako to jednou dělal, ale byl, byl. Byl. Tam se dělal. Jasně, tak pojďte nějaký nápady, pojďme zkusit. Marie Terezie. Marie Terezie. Ty vole, to dostat já, vole, tak... To jsem věděl. Gagarin. Tolly Paster. Ale mužský rok byl lepší. Chlapa k tomu, jo? Svatý Josef. Svatý Josef. Kdože? Trump. Donald Trump, svatý Josef. Vydržte to chvilku. Santa Claus. Harry Potter. Louis de Funès. Není špatný možná. Co? Robin Hood a Santa Claus, to je takový. A ty možnost? Rambo! Rambo. To je podobný hodně, no. Arnold Schwarzenegger. Schwarzenegger, a vy jste říkal tam? Stavitel Kořek. Tečerová. Řekl stavitel. Ahoj. Robin Hood a Řekl stavitel. No, ok.
Ty vole, to hrát já, tak tady jsme do večera, ty vole. Tak. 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 Takže dáme, že Bořek, stavitel, aby o něm mluvil Michal. Ne? No, takže Igor bude mít na čele Bořka. Bůda. Ne, Bořka. No, a musí ale Bořku hlavit Bořka. To je hajzlu. To? Jo? Úd, dvě úd? Jo. Já si myslím, že ty jsi mimo jeho. Já si taky myslím, no. Co si myslíš?
No, že jsi mě minul, jako, ale to se divím, jo. Protože ty se umíš trefit. No, tak mám placku, že jo? Co? Mám placku od znák, víš? No, máš placku, no. Ty do placku umíš trefit. Na 100 metrů. Pozor, že máš. Jo, na 200, je. Ale a je pravda, ty vole, je pravda, že Bob a Bobek si od tebe nechali měnit sifon. Nechali, protože jim to předtím dělal tam ten jiný. Jasně. A zavolali mě. Zumbura. Ale tak se dovolili mě. A já jsem chtěl, aby brácha taky byl. No tak, brácha to je Kuba. Ano, on to vymýšlí, to je mozek vlastně. No jo, je mozek celýho věku, jo. Brácha je mozek celýho věku, jo. Takže to nás víc teda, jo. Ne, no tak jako víc, tak jako nás všichni, podívej, kolik nás tady je. A takových jako tyhle se nejde malo. No tak to samý u tebe. Ale co je to, co má Ruš, jak to pate? Ruškou. Ale člověče, dobrý. Jo. Vaří, pere. Jo. O, tak ono to jako to, a napere se, co? Býváte často zasvíněný, co? Ale, to víš, co? Ty vole, to už někde pláte po stromech, ty vole, co? Jo. To musíš do celý taky, ne? Tak ty máš, já jsem nadělal jak do hod, tyjo, to je strašný. A co ten pluskov s váma ještě dělá? Ten, no dělá. Ten mamí, ten mamíčka. On nevěří podle mě, že ne? Já jsem ho dlouho z toho podezíval, jo. Špekat, ty vole, ale věří. A věří, jo? Já ho rád večer se modlí vždycky. Jo. I za nás, jako. Aby jsme koupili pevný kmeny, aby jsme nespadli od někud. Ty vole. No. Ty ty stříš od boku. Já? No. Já stříš strašně od boku. No. Jo, takže pustil k střílim, ty vole. A já jako mám... No, že mám se někdy okvér. Mám fér určitě, ne? Máš fér? No určitě. Co máš? Několik. Co máš? Ty vole, smysl vesel. Jo, tak počkej, takže to celý je vlastně taková exhibice. Nemám smysl nesen. To bych dělal prděl to ten. Já bych dělal s babičkou, víc. No jo. Hele, ještě se tam, prosím tě, nechtěli jste oslovit, že Dára Patrasová měla tu Julii. Proč jste neřekli, jak to naspívá? To je jako, jakoby bez koulí, víš ten... To je náš soundtrack, no. To je jako, že jsme takový bezpoláci, tak uděláme takový soundtrack, no. A ještě, prosím tě, jak si díváš na Přemka Podlahu? Potažmo Láďu Ruš. On bylo něco toho hovada. Totální neschopný prostě trotlové. No jo, no. A ty máš takovou fušku tady, někde v tridu nebo co? Tridu? No. To jen kde? Tady ne. Ne, jako to staví, vrata tady, ne? Jo, jo. No mám tady fušku, no, budu jo. To studia to strop, víš, vysek. Pak nejsou to disky, no, ale jako myslím, víš co, znáš mě, ne? No právě, že to, tak to nežel, jak si jí boty. To dělám z toho, z pedlaví. Nebo co bude po ruce, že jo? Čověče. Nebo ne? Ne, jsme hlavní. Já myslím, že ty to dokážeš udělat hele normální rejvejkačky klidně. Jsi fakt jako fachman. No, tak a vydrží to, že jo? Tak je, vy ne. Leta. No. Prosím vás, musím, možná jste nepokupili tu ledu. Máte ono toho druhého. Vy už trošku tušíte. Já si myslím, že tuším, ale myslím si, že jsem úplně vedle. Já vzhledem k tomu, že on je, vím úplný hovno. A o sobě ještě vůbec nic, tak si myslím, že jsem hodně jako... Tak proč to víš napsaný, jak on to taky nefunguje. Dobře, dobře, dobře. Jsem to řekl stavitel. Dále!
Takhle dárku mám jenom já, no, pánu, a chtěl on ten. To určitě. A co ty? No, a to co ty? A přemčil jsi, že bys někdy přijel taky no, do Prahy? Do Prahy? No. Už bych do Prahy, co ty, tam nemáte moc stromů. Máme, jako, že bych tam ho... Přijdeš na hlavák, jako, no. Vystoupíš a jsi jako doma vlastně. Jo, no jasně, to víš jo. No, a hele, chtěl jsem si pořídit babitku. Jo, proč? No, protože už mě ten jak se jmenuje, ten Lancaster, ale pak se jmenuje ten Šulín. No, to víš jo, no. Hele, zatím šíp a luk, jo. Budím rád bohatý dávat, ty vole. A uvidíme. Tak já se zkusím. Já jsem písničku, znáte, možná všechno spravíte, vole. Nevím, nic chtěl nám povědět. Takže to, já jsem chtěl, a pak jsem si říkal, že už bys to vám. Jsem chtěl přijet, tady distribuješ Viagru. To bys mi hodně napověděl. On, Bořek Stavit? Jo. Kámo, já bych pro tebe zase radu. Ty jsi byl MTL. No. To je žrádlo. No nic. Já jsem říkal hlavně, když mu vzadu říkám, to byla hlavně, ať mám něco, aspoň trošku něco vědět, ty vole. Bořek stavit tam, prvně. No stavit to Bořek. Jo, já teď jedu, teď jedu číslovánky, tyhle to vím. To je Růžová trojka, povídají si spolu čísla. No tak stavit, dopadlo to růst. Ještě, půjdíme. Samozřejmě dáme si další hru. Má název Pozemní řeč. V této hře chlapci mají za úkol promluvit na pohřbu určitého člověka. Jeden z chlapců bude jako ceremoniář a tři budou nějací lidé, kteří s tím člověkem měli co dočinění. Co budou za lidi, se dozvědí těsně předtím, než je ceremoniář vyzvedne řeči. My společně jenom určíme, kdo zemřel, jak se jmenoval, co dělal, kolik mu bylo let, případně jak se stala ta jeho smrt. Tak pojďme na to. Jak se jmenoval ten člověk? Švej! Moment, ale je nestačí jméno, přesné jméno, obyčejné člověk, dobrý. Odík. Ota. Odík, stačí, Oťas. Dobře, Oťas, kolik mu za to let? To je jedno, co mě za povolání. Povolání. Ne, něco normálně, obyčejné, banální, pěkné. Chováte opít. Cože? Chováte opít. To je úplně obyčejné. Tak za koho dopad. Třeba tady kladučkují asi 7-7. Instalatér tady. Instalatér potí. A... On musel zahynout nějakou zvláštní smrtí. Nepředpokládanou smrtku. Kuriozní. Pojďte zkusit něco vymyslet. Jo, při nějaké činnosti. Spadl kam? Do macochy, nebo? Do septiku. Spadl na nějaký boiler, nebo ještě něco? Cože? Dehydratace. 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 Spadl na něj boiler, dobře? A ještě nějaká lipuška? Elektrický boj. Cože? Elektrický boj. Ještě nějaké přání? Spadl do akvárka z krokodýla. To je hodně blbý. Akváriu třeba. Akváriu prostě. Výborně, ceremoniář by mohl být. Kdo se být ceremoniář? Ne, ty? Jsi ceremoniář? Dobře, a ceremoniář je Kenia. Máme tady tři blízké postavy. To budou zač, chlapci, to se dozvíme těsně před tím, než vystoupí. A hodnou skutečně řeč. To znamená, že v těchto chvílích startuje hra s názvem Pohřební řeč. Dobrý den, vážení. Jsme tady na pohřbu pana Odíka, který byl vaším dobrým kamarádem, otcem, strýcem,
Matka. Děkujeme, že nám do života přinesl světlo. A nyní poprosím, aby promluvila jeho žena. Klára Oříková. Mluvit takhle bezprostředně po odchodu našeho milovaného Otíka. Manžela, otce, kamaráda, spolužáka, instalatéra. Jeho řemeslo se mu stalo hrobem. Víte, on už jako malý chlapec miloval skaláry. Občas se mi žádlila, protože jeho vztah k těmto měným tvářím přerůstal, jak si pamty dali našeho manželství, byl ochoten pro něj i zemřít, což se nakonec i stalo. Víte, on tam byl známý tím, že dokázal protáhnout některou rouru a díru. A při instalaci posledního akvária se skalárami se zacpal ten zatracený odpad. A o to by to došlo do hlavy, tročky nebo skalárky umírají. Podořil svojí krásnou plišatou hlavičku do toho akvárka. Víko se přikopilo, ze srnu, českého památce. Děkujeme, kupocí, to děkujeme. Nyní dovolte, aby po pěti chvíli promluvil jeho kolega, s kterým léta dával kopanou za Blansko. Počaře, Tára. Blansko do toho. Vážení Žoštalí, milá nebohá Blanko, teda nebohý, potom a mým Blanko a opuštěná Blanko. Myslí, že tě přezdívají protrženou Blanko. Klára! Kláro, promiň. Já jsem skutečně, jako mě to zasáhlo tahle ta zpráva o to, že se odťažku do těch akváriů. Mě zasáhlo na hřišti, když jsme zrovna byli v druhém poločasu v okresním přeboru s Jiříkovem, který jsme odťaži, to už ty se nedozvěděl, projeli jsme to. Prostě jsme prohráli. Prohráli jsme 5-0. Ty jsi prohrál svůj život taky. Řekl bych, že je to tak 10-0. Tady už není šance, jasně, na to, abyste to skoro obrátil ve chvíli, kdy si, jak se říká, upadl do autu a skončil si v tom akváriu. Tak tam by nepomohla ani penalta, že jo? Ty to víš, jo? Tam ti začali ožírat hlavu skalázy. Ani to, že jsi byl dobrý svátem, ti nepomohlo. Prostě je po tobě, promiň, jak po žabě. No. Promiňte, já jsem opravdu zasažený, nicméně. Českoj památce. No a přijď někdy na fotbal zase. Děkujeme Jardovi za jedno krásná slova do Kýtovi a tý poprosím kolegu z práce. Sám to by promluvil, prosím. Abyste promluvil do Kýtovi. Já jsem vyhrál. Já jsem vyhrál. Ne, nevyhrál, vy máte promluvit do Kýtovi. Českého památce. Prosím. To ví. O,
o to. Co ti kvůli kytičku? Prostě. Jste velice hodný. On tam udělal. To my víme, proto jsme tady všichni. Ty něco řekni. Ota. Vyletěl. A dělal to. Piču mentálně pozůstávám, vole. Já to myslel, že nejste. Co? Já to myslel, že nejste ven. Piču umřel? Ota umřel, já. Přesně, vole, to si zapamatuju do tý zpělavy, vole. Ota už není. To já vím, já. Ota umřel! Víš, když to byl Ota, no. Jenom jestli byste byli kliči. Ota je mrtvý. Ano, jenom jestli byste byli kliči. Já tě mám rád. Půjde Ota žít. A jenom jestli byste byli kliči, pojďte no. Umřel ještě Radek. Radek taky umřel. No ale to se vás netýká. Ne, to se netýká. Ota. Ježišmarja, Ota umřel, ale Radek ne. To jenom přes, že Radek neumřel. Ty jsi Radek? Já nejsem Radek. Jak se jmenuješ? Tanisla. Ale nás mi. Vážně, Standa, no. Standa, kde je Ota Standa? Ota nepřičel dneska. No. Já měl tam sykovci připravený. Kde ho jebnu, popalím si ho. Víš co? Víš, kde bylo Ota? Pacha. Co je? Nesou Ota. A to, počkej moment, počkejte, narovnejte tu trůnu. Čepu si vzpomínku, víš mi to tu, vole. Neřekli, vole. Promiňte. Ota vás, pičo, Oto! Ota, vole, chrát. Promiňte, já jenom řekl. Oto, foto! Ceremoniáři, že? Tak, zapotili jsme se. Pana Červeňáka. Která trvala 5-30 minut. Tak, výborně. Tak, dáme si nyní hru. Víte, teďka odpočíval, dáme si hru, která se jmenuje Party. Pokud je můžu říct změnou pořádu, pojďte, nebojte se. A vás neudou se. Tak, dělám ty srandu. Tak, pojďte. Můžete jít taky, nebo jste se pojďte. Ne, pojďte. Se počítá. Jsou tam palany. Tak. Skvělý. Jedna si dá sluchátka. Tak, výborně už má. My teďka máme svou přetěžký úkol. Vymyslet nějaké dnešní záležitosti. Nějaká zvláštní slova. Originální. Může to být nemoc, nějak umělecký směr, nějaká zvláštní opravdu slova, jenom myslete na to, že Genia už tohle je hrozně dlouho, takže takhle ty normální věci, takový ty banální slova, to tam dál nebudeme, opravdu něco zvláštního, pojďte na to. Stařická demence. Volně. Zábradlí. Klistýr, zábradlí. Pírko. Pírko. Robálek.
Google a psal Župánek? Robertek, dobře? Nutrie Romosko. Dobře? Pentelka. To je opona? Dobře, opona? Zvonec? Lobotomie. Kdože volební lístek? No a od stolu. Chlapci to poslouchají a jak je něco osloví, hnedka potom zvučí, nebojte se, jsou připraveni, pojďte. Fotosyntéza. To je hezky, to teďka berete. No, opona. Opona, výborně, máme prvního, Igor je opona. Pojďte. Já jsem zakousky. Držte to chvilku, tak no. Jasně, orgasmus. List na čestné. Slušný. Kapátko, globus. Kdože? Tuleň? Pulec. Záprtek. Záprtek. Ten byl záprtek, vy? Ten byl záprtek. Tak pojďte ještě dál. Viagra. Tatara. Takhle, no. Určitě. A všem se záprtek. Já myslím, že jak si hrál, tak hrál ten říct odbor jako geni. Že to bude hodně podobný. To je tak jo, tak máme teda jednoho, máme oponu Igora. Ještě dva kusy, pojďte. Kukačka? Stepný kukačka. To vole tady říkal už teďka, ne chlapi. To je kamarád, říkal to mám. To se rozhodl ty dva bratranci. Ještě někdo řekl, jako noha od stolu máme tvoje ručku. Pojďte. Kdože? Zesilovač. Lenochod. Profesor, kdože? Lenochod. Kondom, digesor. Já myslím, že tady v Michalovi klíč záprtek. Počkej. Pomeňte, pane, je tam záru. Co to je ten záprtek přesně? Zkaží něho. Je to škoda. To jsme zklamaný trošku. Ne, protože u nás to je i zátok, takže to je něco takové jako... Malý hoškvý. Malý hoškvý. Tak byl tady blbalý. No, kde je? Takže, aby tě uhál, musí říct záprtek. Je to tak? A jak to uděláš, to už je jedno. Takže máme oponu a záprtek. A ještě potřebujeme tady třetí kousek, pojďte. Krotoměr, lenochod. Já mám už tady... Dám tomu ještě půl minuty a... Máš tady nějaký nápad? Ano, tam myslíte, že má zátrtek křist? Ne, no. Určitě. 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 Lumír. Luboš, Luboš, Luboš. To je ještě prostě. Reggae. Reggae. Kdože? Šuplera. Duchový háj. Duchový háj. No, tak podobně. Semeno. Blecha. Vegan. Blecha. Zubní protéza, holčička, vlast, toaletní papír, vlast, kartáček, vlast, kompas. Ono strašně toho bylo už. No, za týden máš už nějaký typ, ne? Já tady mám ještě dvě, dejte tři. Macocha. Vápník. Krápník. To je to samý, ne? Vápník, krápník. Taková to mám tyčku dole. Tak jo. Ještě co jste říkali? Rum. Rum. Šváb třetí a hovno tam bylo vzadu. Tak já budu lezit na česnek. Dobře. Takže přátelé, máme tady. Říkal jste tady někdo nějaká domovka? Jo, byl. Já jsem byl ve středu, byl list na česnek, to bych přesně. Takže máme tady list na česnek, máme záprtek, máme oponu, výborně. Jdu, vyšel, vysamoním ze spálu těch žen. Cestujem po tejto diaľnici, tak sa učím české pesničky, tak by som sa pokusil niečo zaspievať. Asi to poznáte možno. Já jsem se tam neslyšel nic, počátka.
Vlastně to bylo tam, jako jsme to dělali. Tam vydali vlastně s krátkem svého traktoru, ty vole, tak tam celou dobu tím asi krafali, bo nějaký. Fakt, jo. Co nám si to mohli nevyslí? Takže nebylo nic. Nevadí. No nic, přátelé. Já jsem si číslo pokoje na sám sobě. Tam se nabím. Sám se nabím, jdeme na to, přátelé, začíná hra s názvem Party! Svíčka, svíčka to vzniká, svíčka to vzniká, to vzniká. Problémy doma. Doma? Nevím, hodně asi problémy. Tak to je dobře. Když jsem se dělal, že bude příště párty. Ano. Tak jsem se rozhodla, že tam nějaký kukáře zahájí. Jsi šikovná. Pojďte si. Kdo jde na tebe zadat? Ještě. Co? No ještě, pojď. Ne, to ne, myslím si. Tak. Dobře, stačí, děkuju. Někdo zvolí na pivu, že? Dobře. Nazdar! Co je? Problém? Já tlačím. Až doplačíš, řekni mi, jak tě usadím. Fuj. No ty vole, on to zubl, no. Ty krávo. Můžu? Hlavně mi. Ahoj. Dobře, jděte. Jestli přirození nějaký.
Majky ženský v kabelce. Mě měla jedna ženská v kabelce. A smrděla jí potom občanka. Ty mi dáváš smrad. Jo. Jo. Ale nesmím mít za smalou díru. Musíš ještě pořádně prožňouchnout, aby to hodně lítalo. Jo. Jak skačená rovna. Jasně. Takže já nechci mít smrad, tak tě otevřu, odšpuntuju tě. Cože? Že tě odšpuntuju. No, třeba. A co ty? Já bych tě ještě chtěl jenom zpívat písničku. Jo, prosím. Je to zapletá, tři šperos! Heš, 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 šperos! Co jsi chtěl? Já tě chci zabít. Ještě chvíle, povede se ti to. Ty zabíjíš lidi pohledem. Tělem. Ne? Zabíjíš lidi, protože... Já jsem se rád, že tě chci zabít. Jo. Já už jsem. Super, děkuji, ty vole. Tak já vám trošku něco důstojnějšího. Ano. To mi jako má poradit, vole. Ty máš problémy s přirozením? Ne, já nemám přirození. Já jsem v životě nemočila. Aha, nemočila. Nevyměšuju. Nemočitelná ne, pohlcuju, pohlcuju, ale nevyměšuju. Pohlcuješ, ale nevyměšuju. Ale pohlcuješ především pachy, zápachy, ale nevyměšuju. To znamená, že co je zápach, třeba tady od kolegy? Kolegyně si je žamno většinou, jako, tak tohle není schopná pohlcovat. Prosím. Vidím s takovou kolegyní, která většinou jako moc nemaká. Ve výjimečných případech. A ta pohlcovat ne, není schopná pohlcovat. Já jsem schopná pohlcit, jako. Ty třeba tekutinu. Není schopná pohlcit třeba 80 litrů tekutiny. Je, super, tak jsi tak jako nadržený hadr, jako. Myslíte, tohle to není úplně jako... Můžu tebou vytřít, můžu někým z vás tří vytřít něco? Ne. Se mnou můžeš vytřít basketbalový hřiště. Se mnou neděláš tak maximálně bordel. Aha. Já jsem to Matějka chtěl se mnou udělat bazarát. Kretén. Ty mi pouštíš nějaký věci. Svrdlavý. No. Ale nesmí mít tam zbavil díru. Jo. No tak, vás to nevím, a ty jsi holcman. Blízko. Jsem blízko. No, ahoj, baba. Takhle hnusně vypadáš, když tě... I když tě vidím, já lížu tě někdy. Já jsi lízal. Ty jsi nechtěl totiž moji díru. Očistit jazykem. Nazdar, Kláro. Ty jsi nelízatelný teda, jo? Můžu do tebe třeba, když bude zima, dám do tebe ruce. Co?
Tak se ještě. Podle toho prsem. Znáš Šťopka? Šťopka? Šťopka. Šťopka znám. Jo. Šťopek je můj vzor. Aha, takže ty běháš. On za ním. Za ním. Ty jsi manželka Šťopka. Nebo jsi ta druhá běhna Čáslavská? Ne. Ty běháš za někým, kdo já... Ne, za to pak je můj vzor. Jo, jo. Šťopka byl hezčí. Cože? Byl hezčí. To je jasné. Po něm on je. Já tebe... Ty seď ty zátovku, to není nikomu nás. Já tebe vemu, jdu, dejme tomu, jdu do kina. Já si vyhled na tebe. No asi jo. Chodil s tím na kyně. Na kyně. A říkám si. Ty nevíš, to jsem? Ty sedíš v kyně na kyně. Já jsem takový zátovek. Zátovek. Má něco podobný. Čak, co máš? Máš tady ten dom? Kde? Nudíš, jo? Ne, taky. Zajdem potom spolu někam? Já myslím, že... Ty jsi nějaká kurva, co balí faráze, ty vole. Cože? Jdeme pak povídám s kámoškou. S kámoškou? No. Ty tam máš s kámoškou, povídáš si s tím. S ní. No. Když tam posledy používal faráz, jo? Tak pak k němu chodili lidi do zpovědi a to bylo strašný přes tu mříčku. Oni všichni utíkali. Říkali, dobrý pane, to nedělejte v neděli, to je to. Nebo až po 12. Já jsem to jednou zpověděl, on vůbec neviděl pan Farác. Prosím! Já jsem to jednou zpověděl, vůbec se pan Farác neviděl a na neděl. Jak to tady? Farác, já jsem to vyspovídat. Seš něco malýho? No. Něco jako na báze houby. Záhodka. Ha, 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 pozor, vole. Když se nakrájíš. Já si myslím, že nejdu. Jestli něco, jako když má za to 5 metry. To je nějaký prdoběh? I za něm. Ty běží se za to pět. Aha, pozor, pozor, když mám, když mali on. Smránit za zátorkem. Ne, takový zvuk jako, vidíte, to mělo připravnit. Jo, zvuk! No ne, já už ještě jenom teďka napovídám, když mě volám. Když jsem takový, jaký jsem... Pojď, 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 když jsem takový, jaký jsem... Ty běží, ty smrdíš. Ne, nesmrdím. Stojím za nic. Ale tady já nevím, já jsem jako ten kucelný. Aha, ty jsi... Já, kdybych kucel, vole. Se tady pára utrcíme, jako na křápi smě hlavou, tak smrdím, jako dobře. Ty jsi teda nějaká kouzelná věc, vole, krátí. Ale my takhle, jako tomu říkáme, každý, takhle každému bude takový trošku takový jako ušpivý a malinký. Bude ušpivý? No, malinký takový k ničemu. Aha, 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 to máš korna? To korna tak stálky vypadá, no. Už tolik ne. Seš malej, nevidíš na faráze a ještě za zátok. Já mám to ukončit. Cože? Ještě to už mám ukončit. Už to přijde takový vědečný trápení. Tak to trápuje. To je furt stejný, tak to přijde stejně, ještě se rezáví nebo něco podobného. Já to ukončím. Ty jsi modrý už tady? Ještě když jsi modrý? Když se sněješ? Smrdíš, když ti rozbiju hlavu. No, tak jo. Jsi nějaký profesor. Profesor, který můžeš být hlavu smrdí. A bez když ti dále můžu. Když mu ji rozbiješ, víš? Když mu ji rozbiješ, hlavně tak jo. Když řeknu slovo, po stolu prty. No. Říká ti to něco? Říkám. Věc.
Byl jsi někdy v záprtní mše? Záprtní mše, vole? Co to je záprtní mše, vole? Popupátý! Zaprtama je mše, vole? Máme to zaprtama. Zaprt vám! Je, už se nám lepí zaprty, tyhle smůla, vole. Zaprta! Aha, pozor, on to má ještě jednotlivý, vole. To nejsou prty, to je ta prta. Takže zaprta máte, vole. Takže já přijdu na hotel, vole. Vysprchnu si a zaprtám si. Můžu tě nějakým způsobem vydrázit, když to já tě budu. Vydrází záprta. Já jsem malý záprt. Jasně, to je hned záprta mám. Zaprtěnej, vole, zaprt. Zaprt se chtěl jít. Musíme záprtu. Tebe vyťaví partizán! Partizánský hovno! Odbojový hovno! Odbojný hovno! Dámy a pánové, toto je záprtek! To byl záprtek! Počkej! Já vám musím říct, že kdyby měl klikl, tak to nebudu. Ty pomohl, ty. Do půl šávy? Ty smrdíš. No když mě volíš, že tak už tolik ne. Tak když v parku pes udělá hromádku a jí volíš, tak to seš ty. Jo. Ty nemáš s vylučováním nic společného. No já to teda mám. Já ti vylučuju. Ty mě nevylučuješ, já vylučuju. Vždycky zatlačím a vyloučím. Ha! Ty jsi rozhodčí. No, já tlačím ještě víc. Aha, pozor. Jo. Politika. Politika zase mě netýká, když je to taky pěkný svinstvo. Já když, vole, zavřu oči, vole, zatlačí. No, tak se pozereš. Ještě jdeš možný dolů teda? Cože? Ještě jdeš posrát, jestli jdeš možný dolů. Já když se posadu, ty jdeš dolů. Myslím, že by to bylo hlavní. Takže já srnu v opatru níž, to si já srandu. Co jste za věci sprostý, nehutný, nevyzatelný. Já budu do kleva klidně. Nebo do leva. Aha, už vím, co je, vole. Pozor. Nerozhodný volič. Volím obě strany, pravou i levou. Ty můžeš doprava i doleva. No jasně, zároveň jako. Zároveň? No jasně. Levo jdu dolů. Tak takhle píčovina může doleva i doprava. Nebo nahoru, no. Nebo. Může dolů, to jsem zapomněl. Tak jako nahoře a za takhle, takže ty můžeš takhle, vole, no, i takhle, vole. No jasně. Vždycky na dvě hoďky nebo hoďko půl jako a pak jdu. To je to kříž. Krucifix? Ne. Krucifix to nebudeme dlouho. Když Richarde vezmeš do teplej,
jo? A pořádně mě podusňáš! Já zatlačím, tak tu padám pořádný grády! Já tě vemu do teplej! Já vezmeš do teplej? Ponuňáš! Ponuňáš mě! Já zatlačím! Hrsta smradu a pak to má grády! Tak se říká, je to pro chlapáky! Je to pro chlapáky? Pro chlapáky, přesně tak! Jaký onanobůh, ty vole. A je to taky po svátku. Hlub? A ty drobný, no. Já tě mám ruce, někdy. Samozřejmě. Dělám s tebou caliky. Ježíš Kriste, to viděl. Dá se s tebe i bez syrek udělat figurka. Jak se mě figurku neuděláš? Když mám přítelkyni vegetarián a odmítá mě, no, tak se objevíš ty? Když máš přítelkyni vegetariánku a odmítá tě, tak se můžu klidně objevit já. Žalud? Žalud si do mě, žalud si jednou do mě dál. Do tebe se vejde žalud. Do mě se vejde žalud. Takže jsi nějaký domyček pro žalud. No, to je mě. Žalud do hovnu takový. No, to je žalud do hovnu, přesně tak. Ale netlačil to moc. Prostě řečeno, no kaštan dáča. No kaštan dáča, no. Do tebe se dá dát i kaštan. No, menší kaštan. Jsi asi takhle velký. To teda, to se, no, ukaž mi to, ukáž to. A to nevidím, ukáž to mě, to jsem menší, kámo. Takže jdi 16. Ne! Já jsem normálně z generace na generaci. Zdegenerovaný kaštán! Ne, mě používala už babička, pak to dala se. A to možalud! A to možalud nebo. Ale nezapomeň vždycky, když mě použiješ ty to, jak ty pak na to kašleš, jo? Ty mi pak nevyčistí díru a já pak smrdím jak prase. Pozor, vole, já mám do se. No tak to je super. Já si taky stěžuje furt, vole. Sousedka. To sousedky se vejde žalud. Já se o tebe starám. No, málo. Ona se o tebe stará. Ty? Jseš spíš jako ženská věc. Jsem spíš jako... A když jsem ani co říct, že spálím hustá. Já jsem taková kruva pro všechny. Jseš něco jako prostrčník. Jsem takový prostrčník, no. Ty se máš někam zastrčit. Ne, to si normálně řekl po něm sestě. Já jsem takovej prostrčník. Prostrčník obecný. Já jsem prostrčník. A říkám ti, Richardy, když to se mnou prostrčíš, nezapomeň mi vlít za díru. Nebo by mi prostě nech odmočit, nebo já nevím. Odmočit! No! Ha, odmočovní takovej! Ano! A vím, jseš na pálničce? No tam jsi tuhle nechal, víš, jak to pálilo! To je těžká rada. Ty jsi dělal praporáky, tak jsem tady těšil, že jsi dal poslední na talíř a jsi vel mě hodil jsi na pálne, šel jsi chálovat ty praporáky a mě to pálilo a... Kdybych uměl mluvit, tak bych uměl... Jseš koření, jseš žádný koření. Nejsem žádný koření. Jseš bramborák. Nejsem bramboráku. Tak co mluvíš o bramboráku? Já mám rád bramboráky. Ty jsi z brambor. Já nejsem z brambor. Znáš brambory? Znám připravení. Jsi jídl. No, člověče, ani moc ne. Asi bys jsi se mě nepochutnala, byla mal bys jen vstupit.
dám do tebe ruku a vytáhnu si tě. Dáš do mě ruku, do mě nedáš. Ujdeš do mě srdě prst. Jenom takhle jeden, takhle ho tam strčíš, jo? Pak na to dáš ten klobouček, uděláš prst. A pak uděláš jau, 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 toto bolí, toto bolí. Na teplá svině, vole. To bych si nechal na pár víc, to zase byl hokej. Ale! Sádlo! Olivový olej! Jseš na pár víc a strašný. Ty jsi mě tam nechal! Já tam vůbec nepatřím. To tam jsme byli, ty. Ty nepatříš na pár víc. Ne, nepatřím. Já patřím do druhého žublíku. Pozor, to zcela vyjí situace. Ty jo. Ty jsi s tím pádem nějaký kleštičko. Kleštičky, no. To jsi hodně blízko. Jaký kleštičky používáš, když děláš bramora? Obracečka. Pani ho prděle, vole. Já ti říkám, počkej, já tě ještě jednou ukážu, jak jsem přišel, a to dělá takový. Lačím, lačím, tak to vyku. Naskráno, dobrý. Vždycky, když tě použiješ, tak mě zapomeneš vidět z ty díry, a to naskré, to hlubí. Více! Sexom, sexom, teda sexom. Jako mi se můžeš použít tak, jo, ale to škoda. Já zatlačím, vole, ty zatlačíš. Já, ty zatlačíš, já zatlačím a pak to mám rádi. Jako úplně jsem si nezvolil dobrý hlas, začíná mě bolet z krku. Prosím, ne, ne. Dávám na pánec, ne, takhle. Ne, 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 normálně do jedné ruky, jestli má hodně síly. Tomu mám asi naspívat. Ty jsi, vole, jaká zpěvačka. Nejsem, já normálně nespívám. I když dokážu v kuchyni rozehrát pěknou symfonii. Nějakej mikrovlnej trombón, vole. Nejsem mikrovlnej trombón. A musím ti říct, jo, že teda já radši pracuju s Čechama, než s Číňanama. Číňany ty jsou na hovno. Kde to bylo lepšo? To čistí, kde to bylo lepšo. Děláš, radši děláš s Čechama než s Číňanama. No, protože tak není potřeba tolik Čechů. Máš raz, dva, tři, čtyři kousky normálně, nebo trávíš tím půl baráku. Ty jsi houba! Ne, jsi houba, jako trávíš jako v uvozovkách. To pak má pořádně říct. Když trávíš, děláš penát, tak mě vezmeš do teplé, trenku, prás, jo, trošku to promícháš, vole, to má máš vůj. Ty jsi Česnek, vole! Ty jsi Česnek! Ale jsi blízko! Jsi kurevsky blízko! Odděl ho to! Co mám vedle Česneku, vole? Ty vůj! Nebuď! Měj se nebuď! Jsi vůj! Ty jsi s prominutím hádač na hovno a oni na česnek. Já jsem na česnek! Na česnek? Na česneku! No! Pozor, vole! No! A vyjde se do mě žalud! Přesně tak, ty vole! To jsem! Pověsí na česnek! Co je kurva na česneku, ty vole? Češnek sní, češnek jako tam jako projde, že? No, neprojde. No, no, když mu projde česnek, no, pak musíš mi vylít na dírky. Spikovaný je to! Ne, není to špikovaný, jako špikovaný česnek. Já nejsem k jídlu. Česnek! Já nejsem k jídlu, obejde se do mě žalud. A
alternativní česnek se žalumou. Jsi už pravděpný v počtetu, že? Já bych česneku... Ale olio! Ale olio, přesně to když děláš, tak nepotřebuješ taky. Aha, už to je. Konečně. Už to víc děkuji, jak si. Víkě sos? Ne. Chili? Nejsem jídlu. Chili? Nejsi jídlu? Nejsem jídlu. Tak jim do prdele, jakože ty jsi jídlu, jsi vede česneku, vole. Já nejsem vede česneku. To jsi říkal ty, co mám vede česneku. To jsi říkal asi cibuli. Cibuli nakrájíš normálně do žen. Tělo. Ano. Na jedno. Ano. Co uděláš česnekem? Rozmačkám ho. A čím? Mačkátkem, ty vole. Ty seš, ty vole, ten drtiš na česnek? Dám otázku, kterou vždycky pokládám, když tady budu, říkám, když mě povčiju. Skoro mě. Záleží, jako je to takhle, ještě jsem nahoře, tak to nezvládneš. Můžeš tak nahoře i dola. No, ještě tak až po, nebo na začátku, jestli chceš. Tak. Naši bys mě povčal před lidma, nebo? Tak děkuju, jste tady tomu, jsi poslední, vole. Povču tady. Já bych vám většinou jako poslední, já bych vám taky jako první, ale. Jsi první nebo poslední? Jsem první, poslední. Ty máš ucho. Ucho nemám, ne, nemám. Jsi štíbl, nejsi štíbl. Ne, to je ještě. Jsi pohožívatel na. Jsi nádobí. Nejsem nádobí. Do tebe se dá něco nalejit. No neudržím to jako, ale jsem ještě... jako nějak to jsem, že udržím, ale nenalej ještě do mě jako. Máš díry, vole. Tam je, mám jednu díru. Aha. Musíš vědět, jak spočítat ty díry. Až jednu díru, no. Nějaký zkrachovalý bordel. Ne, to mi někdy připadá tam, kde dělám, že to je takový zkrachovalý bordel. Já zase ještě raz zkusím. Ty se dáš zkusit. No, zkusit, já jsem zkusit, ano. A dáš se dát třeba bolognese. Ty špageta. Nejsi špageta, ne? Ale umím se plnit, třeba než. Vlnit, no. Aha, vlnitej plech? Jo, možná. Vlnitej plech, no to je se kráva zavná. Ty máš za sebou vlnitej plech. No nějaký, já tak nějak ovtá. Jseš zvíře. Ne. Jseš člověk. Nejsem, ne. Co kurva seš, ty vole, tříská? No teď jsem jako nahoře, nebo jsem vlado a krava. Pokud těm rozhodnem, že už tomu trápení uděláme konec, jo, tak já se buď spustím, anebo všichni. Poslední pomazání. Ty, já neumím jako pomazat, jako občas je třeba mě promazat, protože jinak jako držu, to jo. A to je jako nepříjemný. V opeře to nevadí třeba, jo. V opeře nevadí, když vezu? No, to nevadí. Ne. To není slyšet, že jo. Když nějaká ona maskerka, která ví za prachy, vole. Já mě si užívám. Jsi prtva. Já umím si červená. Jako. Opona. Kamaráde. Opona. Mačkátko na česnek. Lis na česnek. A to bylo jich mačkátko. Výborně, skvělý výkon, Genio, oslavíme to, oslavíme to tancem, písněmi, proklamacemi, zahrajeme si hru, muzika. V této hře chlapci vytvoří na naše přání muzikálové číslo světového významu. My jenom nyní si společně řekneme, co to bude za muzikál. Nemusí to být žádná klasická hra, nebo představení, může to být nějaké prostředí, cokoliv, řekněte si. Ale bude to velkolepé, nebojte se, pojďte. Kdože? Svatba upíru, no. Hodli jsem česneku, dobře. Pojďte dál. Cirkus de Soleil.
No. Prostředí, stačí jít prostředí. Vím. Prostředí. Cože? Fatovo Ferič. Nemůže to třeba jako muzikál z nějakého prostředí, který právě není muzikálový. Jako Pankovi dali cover verzi, jako parodovali nějakou operu, tak pro nás radši, že třeba... Mototechna. Třeba z Mototechny, no. Mototechna, auto, servis, auto opravna. No dobře, jako je to muzikál s auto opravným, Mototechna. Výborně. Rozhodí si. Čekáme, neboj, zatím ještě předehrá. Vidím, že jediný majitel o tom, který je připraven. Jeho žena, která jde zvlášť zákupu z Košnice. A nám začíná hrát muzikál Mototech. Takže já vám teda něco řeknu. Tak by to na nej popravte hundej popravte autíčko na to, že mi zlatíčko. Já jsem to zamřeli s majitelem. Ište, hned je zavolám. Pánové majitelé, chce s vámi mluvit tato krásná dáma s korejským výrobkem. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. To je ona. Guten Tag. Guten Tag. Mein Name ist Ove. Mein Name ist mein Bruder. Ja. Otto. Ich bin ein Otto. Das ist Ove. Wir haben die Motto und Automotto. Ja, natürlich. Autoservice, Werke fein. Ich arbeite macht, was ich rein. So, sind wir hier. Ja, sind wir hier. Hallo. Asi 30 minut, než se mě všimne někdo a oprolíny můj Hyundai. Jaký tvůj Hyundai, prosím, že budeš koupat? Jaký tvůj Hyundai, prosím, že budeš koupat? Ich liebe dich, ich liebe auch, moje oči kruhy hodně všemi. Ich liebe dich, jaký tvůj Hyundai, prosím. A kdo nám svůj Hyundai ukáže? Ukaž nám svůj Hyundai. Já koukám. Žádný problém. Já si svědí Hyundai. Ukaž si svatra.
dvojka automat.